Jak Matěj slíbil, v ten večer na táboře projeli jsme spolu různé kouty republiky. Vzal mě i do Francie, do velkého zábavního parku, kde bylo plno horských drah. Byl jsem naprosto úžaslý a nadšený z takového zážitku. Mezi výlety jsme také několikrát přespávali u sebe doma. Jednou jsem byl u něj a pak zase on spal u mě. Matěj mě zval k sobě domů na večeře. A po dlouhé době se stalo opět to, co už jsem nechtěl. Tohle je ukázka z knihy Tomáše Paprštejna Klubovna naděje. Tomášův příběh můžete například znát z podcastu Seznam zprávy Nejlepší kamarád. A Tomáš založil spolek Klubovna naděje, který se věnuje obětem sexuálního zneužívání, dětským obětem sexuálního zneužívání. A Tomáš by s vaší pomocí rád vydal knihu Klubovna naděje, která pomůže šířit osvětu a pomoci obětem dětského sexuálního zneužívání. Rádi bychom ji dostali do škol, do knihoven, k vám domů. Prostě bude pro kohokoliv, kdo ji bude potřebovat, aby se to už nikomu nestalo. Děkujeme.